Krásný den, vážení diváci. Dneska je se mnou ve studiu opět náš host, kterého jsme už tady měli, a to je Rosťa Dobeš, léčitel. Ahoj. Ahoj, Peťo. Když se řekne léčitel, kdo vlastně jsi? Co vlastně děláš? Když bys to takhle, já vím, že je to asi možná jako složitější téma, ale trošku to jako zhutnit. No, víc lidí se na mě na to ptalo, co vlastně dělám. Taky to chtěli nějak uchopit. Já jsem to nakonec nazval něco jako kvantové léčení, nějaký způsob, určitý typ kvantového léčení. Většinou za mnou přijdou lidé s nějakým zdravotním problémem a chtějí s tím jakoby většinou to dát do pořádku. Tak já jenom zjistím informace, z čeho to pochází, to jim případně řeknu a srovnám to, dám to do pořádku. Někdy u některých lidí se stane, že některé věci jsou, vlastně tu změnu poznají hned. Někdy za hodinu, někdy za den, za týden, za měsíc. Je to člověk od člověka. Nevím, podle čeho to je dané, co u koho, jak dlouho to trvá, ale stává se občas, že to nepomůže vůbec. Mm-hmm. Jasně. Když mluvíš tady o tom, tak hned mě napadá, to znamená, já chápu, navnímáváš, naciťuješ, stahuješ informace, to všechno se asi děje, a zároveň ale tam asi bude důležité i to, co ten člověk říká. To znamená, jakým způsobem se asi jako vyjadřuje, jak pojmenovává ty svoje obtíže? Ptáš se ho vlastně i tady na takovéhle věci? Já spíš chci vědět, co má za zdravotní problémy, a ať mi řekne konkrétně, co má za zdravotní obtíže, co ho bolí. Měl jsem třeba člověka, který měl problémy s kolenem, řekl, že ho to bolí. Pak mi začal vysvětlovat, proč to je a co se s tím, že se to nemůže změnit, tak jsem říkal, chcete se o tom bavit nebo to spravit? Řekl, dobře, spravit. Tak mně to funguje líp, když stojím, já jsem to srovnal, vyčistil. On říkal, že to má osteoporózu, to jsem mu srovnal kosti. Pak jsem mu spravoval meniskus a ten kolagen a všechno, co tam je nutné, úpony jsem mu srovnával. Já jsem to vyčistil, skončil. A on mi říkal, mi to nějak povolilo, mi to přestalo bolet. Já říkám, no tak takhle to funguje. Je to krása. Když jsi říkal, že pracuješ a pojďme zkusit přiblížit blíž tu práci, jak to vlastně jako probíhá, já tomu možná trošku budu říkat jako technicky. Říkám práce, já tomu říkám hra. Dobře, tak jak ta hra funguje i po technické stránce. Já možná rozdělím, to znamená na začátku fajn, ti lidi se tě na něco ptají, to je, nebo ti lidi ti něco říkají, co jim je, to chápu. Ty pak pracuješ nějak v připojení, nebo s kivadlem, nebo s virgulí. S virgulí zjišťuju informace a pak pocitově stahuju z těch lidí to, co tam nepatří. Mm-hmm. Já jsem pořád jakoby odosobněný, pořád za mě, já osobně nedělám nic, já jsem jenom prostředník něčeho, co za mě provádí nějaké bytosti. Jasně. Dobře, k tomu se ještě dostaneme, to je určitě zajímavé téma. A my jsme se vlastně tady bavili spolu ještě před natáčením o té situaci, co je velmi zajímavé. Ve chvíli, kdy sbíráš ty informace, nebo prostě připravuješ se na to něco odstranit, tak jsou lidé, kteří pracují s tím, že to posílají do světla, jsou lidé, kteří pracují jinak, a ty si říkal, jestli bys mohl tohleto trošičku jako rozebrat, ty vlastně jako všechno posíláš jako do země, jestli jsem to správně pochopil. Ano, to, co člověk má v sobě špatně, nebo co tam nepatří, posílám do země. Mně to přišlo jakoby automatické. Duše, ano, můžou to ovlivňovat i duše, ty posílám do světla. Mm-hmm. To, co je v nich špatně, jakoby nemoci, posílám do země. Tak když spadá listina podzim ze stromu, jde na zem, znovu se vstřeba, vzejde z toho něco nového, jiného. To je super. Když padá listí ze stromu, padá na zem. Je to hezky řečeno. K tomu se zeptám a chci vlastně pokračovat dál. Když ty pojmenuješ ten problém, pokud to tak můžu říct, v tom lidském těle toho člověka, postahuješ si k tomu nějaké informace, jak pokračuješ dál?
Jestli se tomu dá vůbec, jestli se ten proces dá takhle jako u tebe jako rozfázovat. Postavuji informace a pak, jakoby, když se na to naladím, já cítím, jestli tam je něco špatně, dokud to není vyčištěné, tak to jakoby čistím. Mm-hmm. A že to v pořádku, přestane to se mnou jakoby něco dělat. Mm-hmm. Rozumím. Já tam cítím jakoby nepříjemné emoce. Mm-hmm. Dokud to není v pořádku. Až to v pořádku, pak to vyčistí, vyladí, já se oddechnu a je to pryč. A ti lidi, většinou, když skončím, já se podívám na ně, oni mi řeknou to samé, že se jim ulevilo. Hned. Je fakt, že více vnímavé jsou na tohle ženy, protože víc fungují přes emoce, přes pocity. Muži to mají trošku jinak. No. Mm-hmm. To je to naučené fungování. Když tady sedíme teďka my dva muži, tak jak to teda máme muži? Já jsem asi jiný, já to mám. Já to mám jinak, ale většinou muži fungují jenom přes rozum. Málo kdy si dovolují emoce, je to proto, protože to mají naučené z dětství. Většinou je to o tom, rodiči říkají, jsi chlap, nefňukej, nebreč, nemáš důvod. A to je o tom. Ženy to mají jinak. Ženy si můžou poplakat. Jsou více otevřenější. Ano, ano. Nejsou a tak omezované. Jo, a pojmenovávají ženy více svoje emoce a to, jak se cítí v danou chvíli. Umí to líp. Umí to líp. A dokážou se otevřít. Mhm. Muži si to většinou brání, nevím proč. Mají strach, aby se neodkrylo něco, co nechtějí, ale bez toho, aniž by ten člověk jako by se otevřel, to nejde vymazat. Mm-hmm. A když teďka tady opravdu takhle sedíme jako dva muži, tak je něco, co by si třeba poradil mužům, kteří by potřebovali tebe zkontaktovat dřív, než k tobě přijdou? Jak se třeba naladit na to, aby byli více otevření, když s tebou hovoří? No, možná bych poradil, ať si přečtou knížku Muži jsou z Marsu, ženy z Venuše, aby pochopili, co a jak ty souvislosti, proč to tak je. A že to je vlastně, není jenom rodičem, ale vůbec společností to nastavení těch mužů a těch žen, ta rozdílnost. Mm-hmm. My, když jsme se bavili spolu, tak si říkal, že očekáváš, že ten člověk, který k tobě přichází, tak sám řekne a vyjádří svými slovy, s čím přichází a co vlastně chce. To bylo to, co jsi říkal, že vlastně očekáváš, aby ti lidé řekli, co chtějí. Ano. S tím lidi, předpokládám, můžou mít nějaký problém. Jako se dobře vyjádřit, co vlastně jako přesně chtějí. A nebo je to takhle jako v pohodě? Možná, že jo, ale v tom je nasměru, že buď chtějí být zdraví, nebo spokojení, nebo chtějí mít lepší vztah. Je to, ale oni by si měli vyjasnit, co v životě chtějí. Já nemůžu za ně rozhodovat. Já jsem k tomu vlastně mířil, že možná jako přicházejí, aby se něco vyřešilo, ale nemají úplně dobře pojmenováno, co vlastně přesně očekávají tím, že se to vyřeší. Jo, jak vlastně jako chtějí žít, jak chtějí být. No, tak to je... To je samostatné téma, co? O tom si to vyjasnit a to je to, co většina lidí v podstatě vůbec neví, co by v životě chtěli. To je to, s čím jsem začal u sebe. Mm-hmm. Hele, že jsem si vyjasnil já pro sebe, co vůbec v životě chci, jak ten život chci, aby vypadal. Jak to má fungovat, jak mají fungovat vztahy. Já jsem začal v podstatě tím, že když jsem se poprvé oženil, náš vztah na druhý den ochladnul. Já jsem nechápal, co to mělo být. A už více klientek, hlavně ženy, mi potvrdilo, že ta jedna mi řekla dokonce, hned hodinu po svatbě ten vztah se změnil. A já jsem potom časem patral, čím to je, dneska už to vím. To bylo tím, co bylo řečeno na tom svatebním obřadu. A co tam bylo řečeno? No to já už si nepamatuju, ale... Myslíš taková ta běžná řeč, co se říká, když se dva berou? Nemyslím, že něco speciálního, že tam bylo? Ne, tam je to o tom, tam jsou sliby a v dobrém i zlém, ve zdraví i nemoci, jenomže to, co člověk říká, automaticky si přitahuje do života. A tím, že je to nějaký akt, má to zápis, o to je to silnější. Je to i podepsáno. Přesně tak, stvrzeno. A když tam je napsané navždy, tak je to nejeden život, ale víc. Takže ti lidi potom spolu jsou ani neví proč. Mm-hmm. Tohle taky řeším. A v momentě, kdy tohle jakoby vymažu, tak může jít každý konečně svou cestou. Mm-hmm.
a nemusí se spolu trápit. Je to za mě, ty duše jsou spolu tady proto, aby si o sebe něco naučili, někam se posunuli navzájem a pak si je každá svou cestou. Ale většinou se setkávají pořád ty samé, většinou. V různých interakcích, rolích se potkávají mnohdy i ty rodiny vlastně společně, ty duše zpřízněné někde. Nahoře, jasně. Když jsi mluvil o tom, že by si člověk měl vyjasnit v životě, co vlastně chce, kam jde, co by si tak přál, hledáš nebo nacházíš nějakou spojitost s tím zdravotním problémem, co ti lidi přicházejí řešit? Je tam nějaká spojitost? Že třeba nemají vyjasněno, co chtějí a zároveň něco bolí a když si to vyjasní, přestane bolet anebo v nějaké jiné interakci? To může být jinak tím, že jsou vedení třeba rodiči a pořád se někým nechávají vést. Že v podstatě nepřibírají zodpovědnost za svůj život. Že se nechávají vést společnosti, potom případně muži občas s partnerkou. S tím se taky setkávám. No. Aby se to vyvážení i naopak. Nejenom ne muži partnerkama, ale partnerky i mužema. Muži. To taky, ale většinou je to naopak. Je to smutné, ale je to tak. Opravdu? Většinou za mnou chodí ženy, že chtějí něco řešit. Muži to řeší, až už je pozdě. Většinou. I když už se to zlepšuje, ale poměr žen mužů je 1:10. Je pravda, že ženy mají ve vší úctě vynikající intuici na to, že se něco může stát, kdežto my muži vidíme často oheň podle toho, že už hoří barák. To znamená, že my jako vlastně nejsme schopni mnohdy jako přijít jako předem s nějakýma věcma, řešíme až jako v průběhu. Tak jenom chci říct, že to, že asi přicházejí ženy, tak je možná dáno tím, že mají tu intuici takovou, že vlastně cítí mnohem, mnohem lépe a předem. Mm-hmm. Ale já už to mám jinak, já už to vnímám taky. Jasně, jsi taková trochu žena. Dobře, když posloucháš ty lidi a posloucháš to, co by vlastně jako chtěli, nacházíš tam nějaké souvislosti třeba i s... My jsme se bavili o tom, jaká je síla slov. Tak jak se vyjadřujeme, co vlastně o svém životě jako říkáme, jak vlastně popisujeme sami sebe, že to vlastně jako odráží i to vnitřní klima v nás. Možná i ten stav, já nevím, duše, nebo vůbec té naší energie. To taky vnímáš tímhle směrem? Ano, to, co člověk o sobě říká, je dost důležité. Jako myslíš, že třeba, nevím, často lidi o sobě mluví s lehkou jako dehonestací, že třeba, já nevím, tohle nikdy nedokážu, něco takového myslíš, takovéhle jako vyjádření? Ano, ale to zase mluví proto, protože to o nich říkali často rodiče nebo nejbližší okolí. To je dovedlo k tomu. To jsem slychával taky u sebe. To byla první věc, kterou jsem v podstatě začal u sebe měnit svoje slova, to, co jsem říkal o sobě. A zjistil jsem, že je dobré to, co člověk nechce říkat v minulém čase, co chce v přítomném čase. V podstatě my se tím jakoby programujeme. Mm-hmm. A většina lidí o tom vůbec neví. To znamená, takhle funguje. To, co chci, mám říkat v přítomném čase, to, co už nechci, tak je v minulém čase. Ano. Takový jsem byl. Aha, to teď třeba. Takový jsem teď. Tím pádem se to jakoby ukončí, nepokračuje dál. Jasně, přeruší se to. Ale... To znamená, je možná jako důležité zamyslet se nad tím, jak o sobě mluvím a co vlastně říkám, jak vlastně popisuju slovy, ten svět, protože slova jsou mocná, tak tohle je asi důležité. To je třeba to můžu na příkladu, já jsem ještě v zaměstnání, jak jsem byl, tak jsem měl kolegu, kterého jsem vůbec nemusel, nevím proč, my jsme se potkali poprvé a byl tam antipatie z nějakého důvodu. Tak jsem si říkal, proč to tak je? Zkusím to změnit, něco s tím vyzkouším, začnu na něm hledat něco pozitivního, co je na něm kladného, co by se dalo jakoby ocenit. Zhruba dělal jsem to týden, po týdnu jsme se míjeli, on mě pozdravil. Já jsem mu pozdravil taky, jsem říkal, jo, super, funguje to. Takže tam jsem zjistil, že slova mají velkou moc. Že v podstatě
to, o čem člověk mluví, tam směřuje pozornost, tam směřuje energii. Proto třeba zprávy nesleduju vůbec. Mm-hmm. Skočím do chvíle, no, kdy od tebe odchází člověk, který má něco odstraněno. Jo, je to jako v pořádku, je to vylečeno. Jak důležité je jeho nový způsob chování se v životě, třeba s nějakým poznáním, proto, aby nedošlo k žádné recidivě, pokud k recidivě může dojít? No, tak to je případ od případu, a je to i podle věku. Podle mě je to tím, co ten člověk má nazbírané za svoje pravdy. To znamená, může se stát, že přijde, nebo že se ta nemoc může vrátit, pokud nezmění opravdu trvale nějaký princip svého náhledu na svět? Může, ale většinou to je výjimečně. To by pak znamenalo, že by se ti lidi vlastně jako pořád vraceli. Někteří u mě byli jenom jednou, dvakrát, třikrát. Tak těm se podařil potom ten změnit ten náhled na ten svět? No, asi u některých ani ne. Sám nevím, proč to tak je. Někteří musí, nebo musí, měli by. Člověk nic nemusí. A u některých mi to přišlo tak, že jsem je dal do pořádku a v podstatě začalo to fungovat. Je fakt, že vždycky jsem jim řekl, z čeho to mají. To jsem došel na to a vždycky mi to odsouhlasili, že to tak je. Mm-hmm. Rosťo, jak žiješ, když neléčíš, pokud to tak můžu jako vyjádřit? Jde mi o to, jestli si velmi dobře jako hlídáš potom třeba nějaký proces svého vlastního čištění a vůbec jako relaxu, rekonvalescence sebe sama? Je to pro tebe důležité, nebo ti to jede takhle jako automaticky? Mít čas pro sebe, to je důležité. Jakoby čištění ty myslel, jakoby... No, když v tu chvíli jako nepracuješ a nikoho jako neléčíš, jestli máš nějaký svůj třeba rituál na to, jak se vyčistit od nějakých zbytkových energií, nebo dorelaxovat se, dobrat si tu energii. Jak jako já funguješ? Já nemám o čeho očišťovat. Nemáš. Já jsem pořád jakoby... Já do toho nevstupuju emočně. Skvěle. To znamená, nijak tě to nezatěžuje. Tohle ne. To spíš ten čas s tím. To znamená, nějaká fyzická únava tam probíhá. Vlastně jako potřebuješ dočerpat svoje tělo. Tak nějak. Mm-hmm. Něco, co funguje? Kolo? Kolo? Tak já. Opravdu? Jasně. Letos jsem si koupil nové kolo. Trošku elektrické? Nechci. Trošku s předstihem. Protože jsem to chtěl na svoje narozeniny a kulatiny, no ale tak. Tak už jezdíš. No. Tak to je dobře. Já vlastně jsem směřoval k tomu, jestli třeba praktikuješ třeba nějaké věci, jako nevím, yoga, nebo jestli máš rád nějaký třeba čikung, nebo něco takového. Na nějaké cvičení chodím, to je pravda. Co jako kdyby dobíjí opravdu energii a dokáže zpátky harmonizovat? To není o energii, to je o tom vypnout a zaměřit se jinam. Mm-hmm. Úplně vypnout od všeho. Jo. Že teď máme malé děti, takže s ním na to je takové hodně zajímavé, hodně náučené. Udělat si čas prostě. 24 hodin denně. Je něco, co se ti opakuje? Myslím, když za tebou chodí lidi. Co bys třeba řekl, že je pro dnešní dobu typické? Většinou, co řeším, tak jsou vztahy. Ano, ženy většinou s partnerem. A nebo peníze. Vztahy a peníze. Mm-hmm. Skoro se mi chce říct, že to jsou témata tisíce a tisíce let. Že se asi jako v tomhle směru nic nemění. Ale když půjdu teda dobře, tak vezmem ty vztahy, chodí teda ženy. Jsou nějaké typické příběhy, které se odehrávají, které by si spojil, že třeba se dějou teďka v poslední jako dekádě nebo v nějakém jako časovém horizontu? Mně přijde, že čím dál více žen se probouzí a nechtějí dělat matku svému partnerovi a v momentě, kdy si jakoby postaví sami za sebe a chtějí být rovnocenné v tom vztahu a chtějí, aby ten partner fungoval podobně, aby se navzájem doplňovali, tak většinou ti partneři s tím mají problém. To znamená, ti partneři očekávají tu matku z druhé strany. Takže manžel to má špatné v tom, že už mu žena nebude chystat svačinu. No to o tom, že by měl poprosit a poděkovat. A to někdy dělá problém. Mm-hmm.
To znamená, že ženy přicházejí hlavně s tím, že chtějí svůj vztah jako kdyby zlepšit. Přesně tak. To znamená, přesně tak. To není, že to rozbít, ale to o tom, aby se naučili spolu komunikovat, zase o těch slovech, aby se domluvili. Mm-hmm. Ale většinou v těch vztazích, co řeším, tak muži se nechtějí domluvit. Oni chtějí mít pravdu. A to mi neříkej. Ženy taky chtějí mít někdy pravdu. A i takové jsou? Je to tak? Opravdu takové jsou? Mm-hmm. No dobře, a tak když ta žena teda přichází s tím, že chce, aby měla větší pochopení u toho partnera, aby tam byla větší komunikace, předpokládám, a tak, mm-hmm. tak neměl by raději za tebou přijít ten muž? Ono následně se to stává. Že potom přijde i její partner, já mu vysvětlím, co a jak funguje, proč by to měl změnit. A zas, když to nechápe, tak mu řekne, dobře, tak si to vyměňte. Na týden, na 14 dnů, na měsíc si prohoďte role a uvidíme. A budete, jestli budete spokojeni, jestli vám to bude vyhovovat. Mm-hmm. Když jenom řekne, že ne. Nechce? No ne, že by mu to nevyhovovalo. Měl dělat to, co ta žena. Aha. Takže když je to v pořádku přece, tak by to neměl být problém si prohodit role. To by neměl. Ale viditelně je. To znamená, jak potom v takových případech jako pokračuješ dál? No, to neovlivňuje jakoby jenom ten člověk samotný, ale jasně. I ty předchozí generace, i nežijící, tak je to o tom, že čistím i ty předchozí generace. Měním ten vzorec toho nastavení, jak mají fungovat ti partneři spolu. Mm-hmm. A je dobré to vyčistit jak u té ženy, tak u toho muže. Mm-hmm. Aby hledali cestu, jak se domluvit a jak se doplňovat, ne jak si házet klacky pod nohy. Mm-hmm. A to druhé téma, peníze, když mluvíme o penězích, tak předpokládám, že lidi chtějí mít víc, jednodušejíc. Je to tak, ale já říkám... Bez práce jsem zapomněl dodat, možná. Pro tu změnu je nutné něco udělat. Buď, já říkám, aspoň změnit myšlení, když už ne fyzicky. Je to o přístupu k těm penězům. Jaký bys doporučil teda přístup k penězům, když jsme u tohle tématu, protože téma peněz je určitě jako důležité, potřebujeme za něco jako fungovat, žít, nakupovat, jíst. Tak jak bys doporučoval změnit přístup k penězům? No já se svými klienty mluvím, aby je brali jako svého partnera, partnerku. Takže občas jsem slyšel od některých klientů, no, já mám peníze jako prostředek, a, tak řekněte svému partnerovi, že je pro vás prostředek, co se bude dít. Umím si představit, bude... co by se dělo. A nebo naopak, když to byl muž, tak řekněte partnerce, že je pro vás prostředek, co se bude dít. Jestli bude všechno v pořádku. Pak chtějí, aby k ním chodili, když se k ním chovají takhle. Mm-hmm. To znamená, ty navrhuješ, nebo tvé doporučení je přistoupit k penězům jako ke svému partnerovi. A podle toho ve vší lásce a úctě. Přece ty peníze nemůžou za to, co lidi dělají. To je jenom nějaká energie, která před nás proudí a přece nebudeme je vinit za to, co s těma penězma lidi dělají. Mm-hmm. Na co je používají, nebo zneužívají, využívají. Dobře, tak jedna věc je teda přistoupit k ním jako partnerovi. A ještě něco, co ještě by potřeba pro to udělat, pokud něco je? No, podle toho s nima jedna, to znamená platit s tím, že aby vám to dělalo, nebo těm klientům, aby to dělalo radost. To vydávat je s radostí. Uh-huh. To jsem měl ze začátku taky, že jsem platil a měl jsem úplně stažení na žaludku. A tím stažením v podstatě si člověk zavírá příjem. Uh-huh. To znamená, aby do toho rybníčku mohla čerstvá voda přitéct, tak je potřeba, aby s ní odtékal. Přesně tak. Ale ne s tím, že jako dám to, ale nechci, to jako odpustím, ale ne. Tak tím pádem se to zavře i tam a není nikde nic. No a je to, já mám techniky, jak to udělat, případně to těm lidem ještě pomůžu rozjet. Je to o tom naučit se nadechnout do srdce a vydávat peníze srdcem. Mm-hmm. A je jedno, jestli člověk platí hodně, teď se platí kartou, takže ono stačí si to představit v ruce a nadechnout se a vydechnout přes srdce, přes tu ruku, jakoby, že dávám, protože těm lidem přeji, ať z toho mají radost.
Jak se na to lidi dívají, když to o tebe slyší tady takovéhle vlastně jako jednoduché, ale velmi jasné rady? No, většinou si to vezmou v srdci a začínají s tím dělat. Je fakt, že měl jsem teď naposled klientku, která taky měla s tím problém, jakoby neměla zakázky. Vysvětlil jsem, nebo s ní jsem prošel celý ten proces toho, já jsem to srovnal, fakt změna byla za týden. To byla nádhera. To znáš, pojedeme do Ostravy a uvidíme nějaké lidi v super autech, tak to jsou všechno tvoji klienti. Nevím, jestli to může být až tak, ale to je o tom, ať ten člověk je spokojený. Já nevím, co on chce. To má každý, to má v sobě jinak. Já nevím, co toho člověka uspokojí. U někoho to nemusí být auto. No jasně. U někoho to může být jenom vztah. Jo. A dobré bydlení, tak. No, jasně. A je to strašně fajn, takže zopakuju prostě chovat se ke svým penězům jako k partnerovi a vydávat je s láskou a úctou, tak, aby prostě ta hojnost mohla přijít zpět, tak v hojnosti. Jsi taky vlastně, jako kdyby jsem si měl uvědomit to, že je úplně skvělé, že ty peníze vydat můžu, že na to mám, abych to mohl vlastně vydat. Přesně. A ten samý princip vlastně pak otočí to, že ty peníze můžou ve stejném duchu přijít. Pak je tam ještě důležité umět přijímat. A umět přijímat. Protože zase tam, a to se setkal často, jsem měl taky, nezasloužím si, nemůžu, nevím tam těch věcí, proč ne, je hodně. Zajímavé. Občas je tam z generací, jsou špinavé a nevím, jsou peníze, jsou zlo a proto ne. Když jsi říkal o tom, že pracuješ s těma lidma a mnohdy jako šaháš třeba i do předků, prostě třeba do jako té série prostě minulých životů a tak dál, vidíš někde nějaké, nebo když bys to jako srovnal, jestli víc minulé životy nebo více, já nevím, dětství toho člověka, jako ho determinuje v tomhletom životě, dá se vůbec jako pojmenovat, co je víc, anebo je to vždycky jako takový jako mix u každého člověka zcela individuálně? To je spíš individuálně, ale dohromady je to nejvíc dětství, tak to je nejvíc. Jsem tam, je tam z těch liní, ale ty rodové linie taky dokážou někdy udělat problémy. A je to přesně s těma linijma, zase je to tak s živýma lidma, umět se s nima domluvit. A většinou ty předchozí generace se nechtějí domluvit. Chtějí mít pravdu a chtějí, aby to fungovalo. Tak jak můj otec říkal kdysi, to před 50 lety bylo, to bylo ono a teď to není dobře. Jakoby za nás bylo dobře, teď ještě špatně, takže tohle ne. Změnu ne. To znamená, chci říct, že ty minulé generace, už nežijící, nárokují po těch aktuálně žijících v té svojí linii v podstatě stejný princip chování, ano, a stejný princip jako věcí, co se jim budou dít. Tak jak mají jako fungovat a žít. Ano. Tak nějak by to jakoby... Když jsem to tak, jak zkusil to takovou otočit. Nemusí to být úplně přesně, ale v podstatě, že když občas je to i o tom, že když my jsme to neměli, tak proč by to měl být ten člověk? S tím jsem se setkával často. A když třeba jsem se domlouval, a tak mi řekli, a proč by to měl být zrovna ten člověk? Ten, co žije, co by to měl být on nejlepší? Tak jsem říkal, dobře, v pořádku, tak se domluvte, kdo z vás by měl být ten první, kdo to bude mít, kdo tu změnu zažije. To se nedokázali domluvit, to se mi ještě nestalo, protože každý chce být první. A říkám, a co když ten první to má nejhorší, ne nejlepší? Co když je to ten, který dělá tu první stopu? Jakoby na lyžích a má to nejtěžší. A mluvíš o linii, které probíhají třeba jako ženské linie nebo mužské? Obě. Nebo obě. Je ti to jedno, jo? Jako v tomhle směru. To znamená, že když mluvíš, nevím, s nějakou klientkou, která řeší nějakou svoji historickou linii, tak tam, tak jak popisuješ, jak ti předkové do toho mluví, tak to není jenom jako její ženská linie, ale i její partneři a tak různě to tam jako... Partneři, ne. Otec, matka a... No jasně, tak jsem to myslel. To znamená, že když do toho mluví, nemluví do toho jenom její matka, ale mluví do toho její matka, její otec a tak dále. No nic, když se střídají, někdy to je takové hodně zajímavé. No. Jasně.
Ale většinou se mi podaří se s nima domluvit. To znamená, že potom to ta linie historická pustí a ten člověk v tomhle životě může realizovat tu změnu. Může udělat konečně změnu. A tím pádem na té fyzické úrovni dojde k tomu, že ty bolesti prostě odezní? Bolesti, to je spíš, že ten člověk se uvolní jemu líp. Mm-hmm. To někdy to nemusí být konkrétní fyzické bolesti, někdy to můžou být jenom jakoby pocit nějakého stažení, nebo já nevím, pocit, že je člověk jak kdyby po deku. Mm-hmm. Jenom tohle. Mm-hmm. No tak mnohdy to přece stačí. Abych jsem se cítil líp, pak tělo zregeneruje už úplně samo, že? Přesně tak to funguje. Ty samoléčící schopnosti má to tělo úžasné. Je něco, co tě na tvojí práci neustále překvapuje? Něco, co bys řekl, že vždycky, když vidíš, tak jsi z toho jako překvapen? Jestli něco takového ještě vůbec je? No, pořád je. To už jsem si myslel, že už to je všechno a není. Je to taková hodně zajímavá hra. A v čem je ta hra pro tebe překvapující? Co kde vlastně, že ty informace nebo ty zkušenosti člověk nemá jakoby jenom v hlavě, tak jak si většina myslí, ale u některých lidí je to v žaludku, v játře, v ledvinách, případně v srdci, ve střevech. S tímhle se bavit jakoby a čistit to. Nádhera pro mě, něco nádherného. A když ten člověk má zdravotní problémy, tohle projdu, jemu se uleví. Pro mě krásné. To znamená, sleduješ ty fyzické projevy i po jednotlivých orgánech? Přesně tak. A tam následuješ a tam vstupuješ a přes ty orgány to vlastně čistíš taky. Je něco pro dnešní dobu typické? Všechny nás bolí žaludek? Nebo kde to máme? Takhle bych to neřekl, žaludek. Většinou u žen je to podobné, ty mývají většinou problémy, tak jak jsi naznačil. S žaludkem, se střevama, zažívání. No a muži jsou víc uzavření, proto mají většinou problémy se srdcem, žilama, krevní tlak a tak podobně. Vlastně většinou je to ano. Když s nima dělám, tak procházím pořád to samé. Pro mě je to denní záležitost. No, jestli těm ženám neleží v žaludku, jak jsi popisoval, ty vztahy, ti partneři. To nejsou jenom partneři, to jsou i rodiče, případně nadřízení, to je... To je různé. Máš... Kromě té virgule, s kterou si říkal, že pracuješ třeba i někdy nějakýma jinýma věcmi, jako třeba někdo pracuje rukama. Já jenom rukama. Pocitově rukama, ano. Jo, já myslel jsem jako bez jakéhokoliv nástroje, když budu virguli brát jako... Ano, nemám nic. Nástroj, některé věci, nic. Pokud ji nemám svou, některé věci se dají, já dokážu jakoby bez ničeho. Jasně. A je to i po telefonu, je to jedno. Aha, to je stejné. Jasně. Proto... Tam, kde pracuješ, není žádný čas a prostor, tak není potřeba nic takového. Jako, no ale sám pro sebe jsem si potřeboval zjistit, že to funguje i na dálku, proto jsem měl klientku v Austrálii, abych věděl, že to funguje. Rosťo, když jsi mluvil o tom, jak vlastně pracuješ s těma lidma, tak já vlastně technicky si říkám, tak dobře, furt se připojuješ, furt chodíš vlastně stahovat nějaké informace a tak. Je něco, co ty třeba vnímáš, kam se ta doba jako míří, kam vlastně jako kdyby pokračuje, je nějaké poselství z toho, co ty třeba cítíš, třeba ve změně energie nebo v něčem takovém? No já, podle mě, jak to vnímám, tak současná situace je o tom, aby lidi konečně se naučili vnímat sebe, aby obrátili pozornost dovnitř a začali se zabývat svými emocemi, myšlenkama a začali s tím něco dělat, začali tohle měnit. Nevěnovali pozornost tomu, co se děje venku. Proto to čím dál víc zesiluje. Zajímavé. To znamená, čím více budu věnovat sobě a budu se snažit jako vnímat sebe. Tím víc člověk bude v klidu a nebude řešit to, co je venku, protože tím, zase je to o těch slovech, tím, čím se člověk zabývá, tomu dává energii. Proto to tam ne, sobě, dovnitř, na svůj rozvoj. A to říká vážení diváci Rosťa. Děkujeme mu za dnešní rozhovor. Děkujeme, že jste nás sledovali.
a jsme velmi rádi. Mějte se krásně. Já děkuji, mějte se hezky.